Okej, takže čau lidi, já tam u mého dalšího dá. Dneska jsem tady na serveru, což byl můj úplně první server na Bedrocku. A ano, je to nějaký lifeboat prostě a úplně se to změnilo. A dneska jsem si řekl, že vám ukážu, jaký tady jsou nubáci na tom serveru. A hlavně, jaký tady jsou hackři na tom serveru, jo? To je asi to hlavní, protože tady většina lidí, co tady je, vlastně jako je, tak jsou spíše hackři, jo? A normálně... Já se ani dozvím zajímavé, jestli ten týpek půjde kam jako za mnou, nebo ne. Já vím, že ten týpek mě zabije. Yes! Haha! Ale on to přežil. To ne, to je zákaz. To nesmíš, to nemůžeš. Tak, ok, je dole. Tak je down. Dobrý? Tak. A... Taky se tady strašně laguje, že mi prostě nejde jen tak otevřít, prostě mi nejde otevřít. Mi to prostě nejde, mi nejde otevřít třeba jako čestka nebo inventář, a je to někdy občas divný, je to prostě úplně špatný server, tohle to je. Je to přijde normálně, že to je fakt server pro mobily, protože hej, tam tady jsou všichni špatní. Ale a nejenom to, ale když už tak tady ne. A když tady najdete dobrého hráče, tak je to hacker, jo, tady žádný dobrý hráči nejsou. Protože tady fakt nikdo nehraje, jo, to je fakt něco hroznýho. Máte jako štěstí a nenajdete ve hře hackera. A tak prostě máte prostě šanci, že vyhrajete úplně hned, to je úplně jasný, protože tady prostě kámo, všichni jsou snad na mobilu, nebo já nevím, nebo to nikdo neumí. Hej, ale to ten server je něco hroznýho, je jako, hrál jsem na něm jako první a před několika lety bylo perfektní, teď už ne, no. What the fuck? A tohle je přesně o tom, o čem já mluvím. Já nemůžu takhle je hitovat ty lidi. A to je přesně ono. Já nevím jako co s tím je, ale prostě takhle nemohu hitovat a pokud tohle to prostě se děje fakt jenom mě, tak já nevím, tak jako já fakt nevím, co s tím mám dělat, hej, protože já nemůžu hitovat hráče, na Java nemůžu hitovat, ani na Bedrocku, já prostě nevím, co s tím mám dělat, ale tohle je ten problém, kvůli kterýmu vždycky chcípnu tady, protože já hituju a nemůžu je hitnout. Nemůžu, prostě to nejde, já nevím proč. Jo, ani nemohu to otevřít pořádně. WTF, proč se to kámo, já to nemůžu otevřít pravým, ale najednou levým ano. Kámo, WTF, co s tím je? Takže já, kámo, WTF, předtím se to otevíralo pravým, ale levým to nešlo. Teďkon to jde už jenom levým. No, příští hru to nepůjde už vůbec. Ale no jasně, no super. Vůbec nevím, si obecně neznám mapy, hej, nějaký Rocky Island, to teď bude. To je jednička. Ok, to jsem tady předtím vůbec neviděl, ale to bylo tu jedničku, když jsem tady hrál. Ale dobře, takže uděláme. To, že si tady vybereme čestku a týpku je mi hodně líto, že jdu k tobě, ale pokud náš hacky, tak tě zabiju. WTF, co je tohleto, what the fuck? Já to si já jim nedávám žádný knockback. Já to nechápu. To je fakt prostě kámo nulový knockback, ale oni mi dají strašně velký knockback. No a teďkon zase velký jsem jim dal. Hej kámo, já mám tak kámo strašně špatnou zbraň jako. Aha, a další hacker. Tohle jsem poznal hned, že byl hacker, hej kámo, co tohle to bylo? Tohle prostě kámo, ten, nevím proč, teďkon to už ani není slyšet. No není, ale vždycky na Bedrocku byl slyšet takový ten zvuk, že hitujete do vzduchu. A teďkon tady prostě jako nově není slyšet, ale u toho týpka to bylo slyšet. A to bylo něco, prostě takhle zní fakt Laura, takže tohle fakt byl další hacker. Jak si můžete všimnout, tak tady je fakt jako miliarda hackerů. A všechny hráče jsem zabil, až na toho jednoho, protože měl hacky. A dá se vlastně říct, že kdyby tady nebyli hackři, tak už mám vyhrál, takže už jsem dá se říct vyhrál dvakrát. Reálně tady před pár lety tady byl anti-cheat takovej, že když prostě někdo hackoval, tak vás to portlo do toho, tak vás to portlo na lobby. Ale místo toho, aby třeba jim tady dal ban nebo něco, jim prostě tady ban nedát. Jo, teď tady nemůžete čekat s tím, že je reportnete a dá jim to ban. Tady není anti-cheat, tady prostě není. Tady je vlastně server bez anti-cheatu se dá říct, hej, protože tady kámo fakt nikdo, tady fakt kámo nikdo. A, lagy no. To a nešlo no. Hej, tak what the fuck, jak mě to portne, co s tím je? Hackři. To je jediný, co mi vás tady dokáže zabít, lagy a hackři, prostě ten týpek byl, já jsem ho nemohl hitnout vůbec. Zase,
jsou prostě ty, já to nechám, že se ty hráči teleportují, hej, to je hrozný. A proto nehrajou na těch serverech, kde není anti-cheat, to je něco jako, to je to stejný co na tom, na Mindplexu, tam taky prostě tam není anti-cheat. Tam, he, tam ty vole, někdo, tam ty prostě zabije, tam ti prostě zabije hacker. A po 100 hrách ti to dá kick, potom dalších 100 kicků, až potom třeba ban, hej, jako, což nedává žádný smysl. Teda jestli tam vlastně ban existuje, protože mně přijde, že tady a na Mindplexu ban neexistuje. Dobře. Počkej, co to tady? Počkej, what the fuck. To jsem si nikdy nevšiml. Počkej. Ale jo, hej, jakože, není úplně špatná mapa, ale prostě chápeš. Takže mám tady nějaký, mám tady teda nějaký věci dobrý, najdeme nahoru a jo, dobrý, hej, ale abych měl třeba armor, tak jako ten nedostanu, co mě teďkon hitlo, to je přesně ono, prostě tady vás, prostě může hitnout cokoliv, i prostě jen tak vzduch vás může hitnout. Ale, aspoň že helma, aspoň něco. No a týpek už má tyhle. Já hej, taky, ale taky ho něco hitlo, jak jsem koukal. Takže takhle, takže já nevím, jestli nějaký bug v tom, že letete po žebříku. 5, 4 roky. Hej, kámo, je nubá tohoto. Kámo, to je nubá. Jo, haha, nubáky dole. Kámo, ten týpek prostě kámo šel do mě a místo toho, aby prostě furt jako mě zabíjel, tak začal zdrhnout jako nubák. Hej, a ten týpek tamhle má kámo prostě jako iron věci a jak já ho mám jako zabít. Hej, já nechápu to, jak to ty, taky nechápu, jak to ty hráči prostě získávají, hej, to je prostě strašně nemožný. Elytra? Na Skywatch? Prosím. Ej, what the fuck? Co to jako je tohleto? Další elytra! What? Kámo, přijdeš se tady kámo někdo nabourou do toho, tyjo. Co to je? Kámo, ty prostě to fuck. Já jako, co dělá? Hele jo, na Skywars by neměla být elytra. Ale to je prostě, tyjo, je. Nevím, jestli tohle je lepší, dejme tomu, že jo. Týbek spadnul. Super. Hej, what the fuck? Hej, what the fuck, co se to stalo? Mě to prostě najednou přestalo sprintovat. Hej, what the fuck? Co s tím je? Ale to jste si úplně mohli všimnout, tak jak jsem skočil a prostě najednou mi to nesprintovalo. A to je přesně ono, já jsem tam chtěl doskočit, ale nešlo mi to. Teď si můžete všimnout, to jsou lagy, to není možný, aby se jen tak, aby mi to samo přestalo sprintovat. Tedy na to dole, můžete vidět, že mám mod dole, vlevo mám mod, tak já nevím, jako, jak to prostě, to jsou lagy, to jsou fakt jenom lagy tohle to všechno. A vlastně jediný, co já mám problém, největší problém je s lagama prostě na servery. Prostě se to lagne a buď to se to odlagne a prostě jsem mrtvý, anebo se to prostě lagne a odpojí mě to za špatnou Wi-Finu a já prostě s tím nemůžu nic dělat prostě. Jediný, co já můžu, tak je se tam připojit znova na ten server. A nebo prostě i další hru a čekat, že se to nalagne. To je to nejhorší, to je prostě to je. Hej, čím, jaký jsou kamarád? Říkáme, jsou trpčistý, doufám, že mi to jako nějak nezabije. Ale protože... tam to počítat, byče tady byl, to tady byly trpčistky a tady nejsou trpčistky, what the fuck. A já nějaký divný. Ne, ty to bude pomně. What the fuck, kámo, přišlo mi to, nebo ten týpek měl nějaký menší hacky. Kámo, co tohle to bylo? Ten týpek, kámo, strašně divně hitoval. A nebo to, ano, a nebo to byl hráč na mobilu, který dosáhne dál než já, protože jsem na počítači, jasný. A to je prostě nefér, co jsem to udělal, nefér výhoda. A jo, já bych chtěl tu helmu, yes. Já teďka mám trošku lepší věc, počkej, co to je, ještě 5 attack damage. Tak je to sice enchantovaný, ale nedává mi to. Ahoj, jak se máš? Ne, tak to není jistý, počkej, ten dělal určitě nejáno, tak ten, co měl hacky. Jo, hacker,
Kámo, tak kámo, to jste teď si to mohli vidět, to byl hacker, hitoval mě zády. Kámo, cheater. No, takže kámo, týpek hackuje a ještě k tomu ani neumí hackovat, jsem ho zabil. To je a ty přesně jo. Takovýhle tady jsou hackery, pokud chcete fakt jako najít hackera, tak ho najdete tady. Tady není možný, abyste nenašli! Tady prostě není možný, abyste nenašli hackera. Hraju jenom kvůli tomu, abyste hlavně viděli, jaký to je. Prostě jo. Takže teda, aspoň vidíte, jaký to je, když já se snažím vyhrát, ale nejde to, protože jsou sami hackři. Jo, tak to nějak vypadá. Takže teda, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář, a to je konec videa. Přeji vám hezký den. Čus! Jen tak jenom, kdyby někoho zajímalo, ano, jde tady vyhrát, ale je to strašně těžký. Pokud fakt chcete mít jako třeba více férovou hru, tak si zahrajte na CubeCraftu nebo na Hiveu, tam moc hackerů jako není, jo. Ale rozhodně tady nehrajte, tady nemáte vůbec férovou hru.